I did it. A to si zaslouží like. A subscribe. Vím o tom, hned se tam vrátím, jenom se chci pojít, jestli tady není bonfire. Jak by to mézlo, každou stěnu. No a co? Tady bude, ne? Je, tady bude Grim? Tak tomu můžu dát nějaký předměty. To mi neříkejte, že tady nebudu za svou snahu odměněn. No nebudu. Loss of stamina, cože? Svíně. Ale já tě najdu. Možná. Už to zdávám. Tady je tolik, ty brdo, že to bych tady byl. Ale jestli tady nejsou nějaký předměty, ale. Budu takhle. Ale tam někdo je. Doors of Pharos. Ti asi nebudou moc přátelští. Jo, a to je očividně voda. A tady přece někde musí být bonfire. Možná by tady byly nějaký dveře, který jsem minul. A nebo tu prostě není bonfire, řekli fu. Tak já jdu zpátky teda pro toho škorpiona. Ty dveře mě strašně matou. Give it up, bad hole, což je. Tohle vypadá podezřelé, když se na to podíváte, jak to tady nesedí ta textura, že na sebe. Já teda doufám, že to je na tom videu vidět. Což je chest ahead. Ty parchante. A nebo je bonfire někde tady. A nebo taky není, no, zkrátka, jednoduše. Ale to je škoda tam toho předmětu, no. Se rád dělat. Dělo se horší věci. Sakra. Oh. Já nemám nějak staminu. Teď jsem to měl schytat možná. Je hele další. Ahoj kámo. Doufám, že tady nemáš kamarády. Oh shit. Pomoc. Kašlu na vás, jdu domů. Což není tudy. Screw you guys, I'm going home. Šmron je tady taky. No, tudy. Pohodu si to dobře? Nechte mě bejt, bo. Jo, a tady byl ten. Jo, úžasný. Tak ho tref, vole. Už po druhý, hoši, už po druhý. Já se sem budu muset vrátit po třetí. No dobře. Co to bylo? No to snad on dělá. Tak jo. What the fuck? You've defeated my better half. Huh? This is my thanks. Huh? Take it. Huh?
Není to to na... Jo. I have no gods to pray to. But still I pray that your journey will be safe. No, to se modlíme asi my všichni. I have no gods to pray to. But still I pray that your journey will be safe. Děkuju. Try ring. Jo. I have no gods. Ale já jsem si chtěl přečíst tu zprávu. Smrt. Dobře, tak kde bych mohl ji použít? Vím, že tady byly tři, ještě někde jeden. Co dělá on, ty zvuky? Nebo ten škorpion. Já vím, že to je kvůli tomu prstenu, ale... Tady jsem byl už, takže tady to nemá cenu používat. Try jumping. Eli ahead, blázin, to nepřežiju, tyjo. Jo, možná jo, ale nechci to zkoušet. To je zajímavý zvuky, že? To je všechno, co mi řekneš, jsi taky šulín. No nic, stejně se musím vrátit, že jo, protože... Nikdo neumí používat, ale... Nikdo neumí sejmout tady toho borce, už. Tady mě všichni budou čekat? Je to vím, jak budou naskádaní na těch schodech. Jo, oni neprojdou těma dveřima, haha. A můžu já projít tudy? Je škoda. Počkej. Ještě štěstí, že to krs není tak špatný, jako to bylo v jedničce. Jinak bych byl celkem nervózní. Vím, že tady budeme hodně dlouho. 200 prostě a jednoduše nepoužiju kost, jestli to nebude rychlejší. Au. Ok, no. Tak jo, no. Dobrý skok, kámo. Ande. Dobrý, úžasný. Yes, cursed, cursed, cursed. A já nic, jo. Tak jo, dáme si další pokus tady. Tak. To je hroznej zvuk, ale teda co vydávají. Tak a musím být připravený okamžitě zasáhnout trošku inteligentně nic. Čau, hoši. Díky za vše. Toho taky nesejme. Do prkna. Kurv. Víte co, já to asi nastřínu, protože... Co ty, řekneš mi něco novýho? I have no god, blblblbl. Dobře, tak já to nastříhnu, až se mi ho podaří sejmout, tyjo. No. Naštěstí to bylo hned na další pokus.
Bolt stone a shard chunk, super. Tak já nevím, já teda jdu asi... Já si sakra nepamatuju, kde to bylo... Kde byl ten další. Tam toho nemá cenu používat, že jo, protože tam už jsem byl v té lokaci. Tam se dalo skočit. Ale kde byl ten další? To je hošané, vole. Jo, já mám špatný meč. Já jsem si vzal tady proč tu tenhle meč. Tak. No, jestli tam dva hošaní. Hošaní běžte pryč, vole. Jestli tam tři hošaní. Vedle. Počkej, jak on se zautočí? Jo, takhle bodne, super. Jo, oni ani do mě nejdou. To je zajímavý. To je velice zajímavá gameplay teď. Tady? Ne, tady myslím ne. Jo, jestli to nebyla někde nějaká schovaná prostě socha, která, myslím, bránila přístup k nějaké té, ne? K truhle, pamatuju si to dobře. No, tak to tady můžu bloudit hodně dlouho taky. Nebylo to třeba tady? Try jumping. Ale to je ve zkušenosti dobrý nápad. Jo, tady to bylo. Super. Jo, oni působí i tady tyhle. Tak. Krávo. Tak jo, jdem to použít. Zautoč na něj, vole. Dobrý. Úžasný. Tak, ať se tam skrývá třeba další takost, to by bylo úžasný. Lion Mage Rope. A je tam další, super. Tak to jsou hodní. To jsou hodní. Otázka je... Pojď se páme, jak to vypadá. No teda to je, vypadá hodně zajímavě. Já vypadám, tyjo, jak... No to... Čekejte. Jo, teda to mám nějaký bonus, co? Physical, je tady někde physical defense? Tady není physical defense. A počkat.
288, 273, 273, jo. A když si dám... tyhle, že? Tak jdeme dál. Už si snad budu moct vzít zpátky svůj meč, ne? Přestaňte, už se všichni tlemit, vole. Nějaká, haha, nějaká, haha, nějaká, haha, hele, a nedá se teď ještě napadá. Tu mrtvolu sestřelit, jak to bylo v Dark Souls jedničce? Že ale tam to bylo dá z provazu, no, to je pravda. To asi fakt musí ten boss. No když tak já se podívám, ale asi, myslím si, že to musí ten boss sestřelit. Nebo nějak jako zhodit ten strom. To je škoda, no. Když jak se znám, tak jsem se měl jít vylevelovat. Tak jo. Tady asi není žádný prsten, ne jako v jedničce, že? Pane, já jsem vám nic neudělal, pane. Jo, ten je velký. A pomalej. Nový předmět. Ať je tam prosím bonfire dole. Něco tam bliká, to bude bonfire. Ty na mě nechoď. Říkám, nechoď na mě, vol. Hudňa. Jo, super. Ať je tam prosím bonfire. Co, 10 primstoneů. Tomu nevěřím, tomu nedůvěřuju. No jasný. Uteč, vole. Stinger Dark Leggings. Stinger. Jo, mimochodem, to jsem si taky koupil, poznáváte to. What? 200 damage? Ty brďo, no tak to zkusím. A to bylo Black Leggings. Nebo Dark Leggings? Tohle nebo to, tohle myslím to bylo. To tak to chci vidět tuhle zbraň v akci potom. Haleluja. Rovnou se jdu vylevelovat. Rovnou jdu na to. Ale ta zbraň vypadá zajímavě sakra, tyjo 200 damage. To je daleko víc než mám já, že jo, teďkonc. Tak, v první řadě oheň. Okay. A tu zbraň vyzkouším a... ups. Když tak... ty brďo. Když tak bych si ho vylepšil, abych ho až ho budu používat. Mám? Nemám. Vlastně ona mi to řekne, že jo, já se taky šuli. Tak mám dva levely, možná tři. Vím, že jsem chtěl něco použít, nějakou zbraň, tyjo. Nebo něco takovýho. Ale měl jsem na to moc. Ale tak teďka, když mám tu novou, tak to radši... takhle.
určitě dexterity. Který budu potřebovat, že o 25 pořád na to čekám. A tím bych skončil. Pak. Taky inteligenci už bych měl zvýšit trošku. Ne. Tak. Taky budu muset zvýšit trošku inteligenci. Do budoucna. Tak jo, co máme tu? Nějakého pána na holení. Já jsem sejmul něco na zemi, ani o tom nevím. Tak jo, jdem to vyzkoušet. Ale pojď trošku víc sem. Sakra, je to tady. Cože? Jej, budu samonnut. Máme ho štít. Tak jdem někomu pomoct. To se mi stalo poprvé, tyjo. Za celých těch 30 hodin. Ahoj, Paro. Para je neviditelný. Skvělý, úžasný, jsem mrtvej. OK. Moc nerozumím tomu, co se stalo, ale dobře. Úžasný, díky. Počkat, jako White Spirit. To bylo, to mělo být PvP? Aha, no, tak jo, tak. Ježmra, tady jich je, jo. Tolik jich ani nemám. Ale jo, to bylo rychlý celkem, no. Jo, tady jsem se zasekl, co? Já jsem chtěl jít sem, samozřejmě. Aj, taky ne. Počkat, dá se to něco? Tak dobrý, no, tak to bylo velice zajímavé. Bylo velice zajímavé fopa. A můžeme pokračovat dál. Zvučuje vypustit tu vodu, ne? A nebo mi to otevře tyhle dveře. Jo, je nepřátelský, ok. Jo, to je takováhle rychlá zbraně, ok. Jeho rukavice. To je celý. To jsem to teda investoval dobře, ten Lockstone. Ale nevím, jestli se mi ta zbraň úplně líbí, jo. Jako je rychlá, dobrý, to je spíš na PvPčko, ale... Z mého pohledu. Jo. Tak ukaž tu sekeru. Kdybych ji unesl, že? Tady jsem šel. Co to je? Tak to teče, no to nepoteče voda. Mám 3. Já nechci plýtvat, jo. Not here. Děkuju. Dá se to zapálit? No, vypadá, že by to šlo zapálit.
Aha. Chest ahead and then weapon, okay. Oh shit. Here we go again. To číznu, mě to nezajímá. No a nemám na to ani tu strength. Vím, že se dá ještě jít nahoru. Že jo, tam jakoby na ní straně. Tak se tam asi vydám. Ještě se pojám tady teda. Tam je totiž předně, bych řekl. Nechám všimněte si, jak se to dogenerovávat. Nemám něco, co to má znamenat, mně nepřijde, že by z vrchu tekla voda. Já už ji vidím. Už tu je, dobře. Ježíš, to jsou ti psi, nebo co to je? Tak teď vám nevím, jestli nemám naopak jít nejprve tam a potom se sem vrátit, že tady mama mít. Zkusme nahoru. No potom se tam vrátím. Já věřím, že se to dá zapalovat. Twisted barricade, to je nějaký kouzlo určitě. Pust ten štít. A je dobře. No jo, helma a štít. Co to bylo? Je hele. Nespustil jsem to já. No a nevidím tady spouštič. O co je, moli? On nejde, to je parchant. No tak jdu já. Cm držku. Aha, on to zvedne, frajer. Takhle rychle, dobře. Tak jo, s tím se nepočítal. Já jsem myslel, že bude jak ten předchozí, že to udělá jenom jednou. Pojďme. To bych nechtěl takhle umřít. Jo, nekecej. Ať se to prosím nespustí. Děkuji. Jo, aby mi nerozbil truhlu. Dobrý. Oh shit. Holy shit. Další kost, super.